medveď může vyjezdit za komuhle. A teď se nacházíme. Masa, dáme si tlačenku s cibulou. Daj. Počkej. A na kafičko jdeme? Dáme si kapučinko? Poprvýkrát v Itálii jdem na kafe. Já mám jdem bez kafe. Dáme si. Nacházíme se v malebném městečku Massa Marittima v centru italského Toskánska. Víte, v kterém roce se tu poprvé jeli cyklistické závody? 1814. Zapekli ta situace. Jdou po nás, udělal něco? Kola do Katány. Udělal něco? Malebné městečko, prostě Toskánska. Krásný. Tady natáčali rychle všichni svoji najlepší epizodu, jako červenáček ztratil odznáček. A tady... To je krásné. Tady se připravuje trať na odpolední sprint. Transparenty s nápisem Ondřej Cink do toho visí na všech domech. Hele, ty teď položil kávu. Počujete, páni umělci tady zotavují, jako komu jsme všechno vole. Víc je, protože přijde drupy. Dripple. Naši krásnou, nejlepší kavárnu v celé Mase.